Plesová sezóna v Lovosicích je v plném proudu. V pátek 3. března se v Centru kultury Lovoš konal v pořadí už 11. reprezentační ples města. Večer, který začal přesně ve 20 hodin, byl velmi slavnostní a plný zážitků. Ještě než naplno začala hrát originál Havlovka Band, přítomné pozdravil starosta Lovosic Vojtěch Krejčí a proběhlo předtančení v režii Marka Pinty a Natálie Šepkové. Následovala akrobacie na šálách a vystoupení Světlany Nálepkové, která publiku zaspívala největší hity Marlene Dietrich a Edith Piaf. Byla ani obrovská tombola plná cen, welcome drink a fotokoutek, ve kterém se kdokoliv mohl nechat zvěčnit na památku. Návštěvníci, kteří si potřebovali v průběhu večera odpočinout, se mohli v Lovokafé podívat na historický film o Lovosicích nebo si vyslechnout melodie hrané na kytaru Martinem Hávou. Letošní reprezentační ples města Lovosice měl zkrátka pro každého něco a rozhodně se na něj jen tak nezapomene. Lístky byly v den konání téměř vyprodané.